Většina otázka, kam s ním, je v Kralpech nad Vltavou vyřešena. Veškeré vytříděné odpady můžete odevzdat do sběrného dvora. Před Vánocemi se bohužel ve městě rozrostl nešvar odkládání odpadů mimo nádoby k tomu určené. Přitom toto jednání je trestné. Jedná se o přestupek a může být za něj uložena pokutaž až 50 tisíc korun. Takže já bych vyzval občany, jestli je to možné, pokud někoho takového uvidí, tak ať bez váhání nahlásí, protože určitě to není správně, se nám naši spolučany takto chovají a to město nám to potom hyzdí a nevypadá to pěkně. Veškeré odpady z domácnosti přitom můžeme vyhodit do nádob k tomu určených nebo odvést do sběrného dvora technických služeb města v Libušině ulici. Platí se za uložení některých odpadů? Jedná se o stavební suť, která se platí 40 halářů za kilogram. Dále máme takzvané věci třeba bytové, z bytového jádra, jako jsou umakarty, okna, dveře, ty se platí 2 koruny za kilogram. Platí se za pneumatiky, kdy máte 4 zdarma a každá další je za 25 korun poplatku. Musí se občané předem ohlásit, než přivezou odpad do sběrného dvora? Ohlásit se nemusí, jediná podmínka je, že musí přinést platný průkaz totožnosti, aby se dalo ověřit, že se jedná o občany města. Zběrný dvůr je určen pouze pro občany Kralup nad Vltavou. Je otevřen 7 dní v týdnu, vždy od 9 do 17 hodin, s polední přestávkou od 10.30 do 11 hodin. Pokud někdo nemá možnost odvést odpad do sběrného dvora, může zatelefonovat do technických služeb, kterému odpad za drobný poplatek odvezou. Ukládání odpadu mimo popelnice se může pachateli vymstít. Na různých odpadových stanovištích po městě jsou fotopasti, které odhalí a usvědčí vyníka, jehož následně čeká vysoká pokuta. Proto pozor, odpady ukládejte pouze do nádob k tomu určených nebo do sběrného dvora.